Vítejte, začíná Autocentrál a dneškem taky s jednou novinkou, protože nám píšete vaše dotazy a my jsme se řekli, když píšete, takže my bychom mohli odpovídat. No to by bylo fajn. To nás píš vlastně expert, že jo, protože jsou to vlastně dotazy týkající se aut, provozu a věcí, které z hlediska servisu potřebujete. A proto míříme hned na ten první premiérovej dotaz. Dobrý den, s autem najezdím relativně málo kilometrů, asi 9 000 ročně. Jak často mám měnit motorový olej? V servisní knize je záznam, že po 30 tisících. Není to moc? Děkuji, Pavel. Tak, Pavle, výměna oleje je vždy podmíněna minimálně dvěma způsoby. První, početné těch kilometrů a druhý, dobou životnosti oleje. Ve vašem případě, když píšete, že životnost oleje je 30 000 kilometrů, tak půjde o takzvaný long life, který skutečně má životnost 30 000 kilometrů nebo 2 roky. Ale v tomto případě, když najezdíte 9000 km, bych doporučoval long life nahradit běžným olejem, který bývá zpravidla na 15 000 km nebo na dobu jednoho roku. Musí být ale pro ten daný typ vozidla schválen. A je i o poznání levnější. Dobře, expert. Tak i příště pořád volejte řediteli. A teď už jdeme teda testovat, protože koukám, že tady máme velký auto za malý peníze. Je to tak, máme tady Renaulta Megana Scenica první generace. Takže takový malý MPV a když se najde ten správný kousek, tak je to i rodinný auto za rozumný peníze. Renault Megane Scenic vyjel na trh v roce 96. První generace se vyráběla do roku 2003, kdy v roce 99 proběhl facelift, což je náš dnešní případ, a později byl přejmenován pouze na Scenic. Tady máme benzínovou 1.6 16 ventila o výkonu 79 kW z roku 2000. Byť se jedná o malé MPV, tak má stejné výhody jako ty dospělí. Pohodlné nastupování, jednotlivá zadní sedadla, snad 60 úschovných a odkládacích kaslíčků. Tak jestli dobře pamatujte, co kam dáte, protože jinak už to nenajdete. No a je to Francouz, takže pohodlí by mělo být zaručeno. Základem tohoto auta je už po nastoupení jedna věc. Neuvěřitelný vnitřní prostor. A to jak nad hlavou, tak i pocitem, že tady vedle mě sice je sedadlo spolujezdce, ale zároveň hrozně místa, takový jako, řekl bych, až taneční prostor. A i vzadu všude vidět, zadní okna, tyhle ty boční velký okýnka k tomu standardní boční okna. Prostě je to takový celý prosklený. To se mi na tom autě hodně líbí. Poses, další velký plus tohohle auta, protože je o kus vejš než standard. A tak máte pocit, že vlastně sedíte na trůně. Teda ne, že byste si trůnili, ale jako na trůně. No ale co s tím jde ruku v ruce, že máte trošku i pocit, že řídíte kamion, protože ten volant není standardně takhle, jak se většinou drží, ale je takový hodně sklopený. A připadám si malinko jako řidič kamionu, ještě s tou vůlí, kterou má kulisa řazení, tak já když tam fouknu trojku, tak mám pocit, že se natahuju normálně až do výkam, takhle dopředu jako Superman, protože ta kulisa teda je strašně dlouhá. Ty cesty jsou až neuvěřitelné, ty řadící páky. Ale určitě je to o zvyku, to zase neříkám, že ne. Jinak se teda Francouzi nezapřou tady v tom autě, protože ty přesílka, to jsou gaučíky. No takové je to domácí posedávání, úplně ideální, v televizi super, na delší dráhu, třeba Plzeň-Praha, neřkuli snad až Plzeň-Brno, to může být teda docela náročná cesta. A nejenom sedačky jsou tady měkký, ale kompletně i podvozek. Takže je to fakt takový jako pohupující se Francouz všema směrama po silnici. Rozhodně auto na klidnější jízdu. A s tou se ruku v ruce nese i motor. Tahle 1.6 je vlastně ideální kombinace k Renaultu Meganu Scenic. Moc to nežere kolem 8, což je v podstatě v této třídě hezký ideál. A v tom benzínu to ani nepotřebuje žádnou extrémní údržbu, takže jede to, svítí to, topí to. Zatáčí to, prostě typický, příjemný, rodinný auto. Jestli k tomu máte i děti, tak máte vyhráno, protože tohle auto má takových odkladacích prostor, takových různých kaslíků všemožných, který než ty vaše děti otevřou, tak vlastně už budete tam na té trase, kde jste potřebovali být. To platí jak tady vepředu v té přístrojovce, tak i vzadu toho neskutečné množství schovávaček. Takže papíry, počkej, dvojku nějakou, dej mi tam dvojku. Dvojku! Hlasový vlaraň to nemá, ale už mi našli. Výborně, dvojka je tam. Takže jestli máte děti bordeláře, tak vám ty papírky od těch různých věcí poskládají pravděpodobně do všech těch kaslíků a vy máte potom na nedělní večer o zábavu postaráno.
Čím vás Renault Megane Scenic nemusí potěšit, tak to je přední kapota, na kterou není vidět. Pro někoho je to totiž strašný nezvyk, že nevidí tu čelní hranu auta, že vlastně nevidí, kde má začátek svého vozidla. A když potom někam zajíždíte, tak je hrozně velký problém se napasovat třeba za zaparkovaný auto nebo sem na to místo tady přímo k plotu. Nic neříkej, zavři oči a zasni se, jo. Představ si, že autu moc nerozumíš, no což je vlastně pravda. Počkej. Že nepotřebuješ jezdit rychle, to je taky pravda. Aha. Že máš dvě děti, no což nevíš. Ano. A že máš určený nižší rozpočet na koupi vozu. Šel bys do něj? No, hele, takhle. Pojďme si nalejt čistýho červeného francouzského vína. Ano, no to jo. Já jsem to auto docela chválil, nevím, jestli to bylo správně. Bylo? Přeci jenom je to Francouz. Jaký jsou neduhy tohohle vozidla? No. Koroze lemů. No. Koroze prahů. No. Koroze výfuku. Přidej. Koroze zadních kotoučů, které jsou spojený s ložiskama kol, což mnohý občas tak nějak zarazí. Já tě budu kontrolovat, já to mám takový seznam, no. Všech neduh. Jo. A pokračuj teda, jo? Ale no tak, zase tak hrozný to není. To ještě doplníme nějaký zapalovací cívky a no a to je skoro všechno. Jo, ale na servis to auto úplně super zase není, že jo? Sem tam se s tím prostě musí zajít do servisu, no. No tak to s každým autem, to... No, jde o to, jak to sem tam je často. Hele, už je to starší auto, záleží na jaký konkrétní kousek narazíš. Třeba tohle ten je dobrý. Jo, no. Tak počkej. No tak kolik dáme bodů? Já si myslím, že to je dobrá varianta, já bych šel jakoby jako 7. Tak já zůstávám u té pětky. No, já jsem si tam vystal, já jsem musel dostat vej. No a konkurenti tohohle démona? Citroen Xara Picasso, Opel Zafira nebo Daewoo Takuma. Co bys Takuma? Takuma. Takuma je tam taky. Takuma, no. No a co testujeme příště? Příště budeme testovat Volkswagen Transporter T5, ale bacha obytnou verzi. Takže v Plzni na bolevák, jo, lehátka, kemping, oheň, buřty. Všecko, koupání.